Kniha Století Miroslava Zikmunda navazuje na film, který jsme točili mimo jiné i ve slavné zlínské vile pana Zikmunda. Zajeli jsme tam a v proslulé knihovně jsme ještě natočili krátký rozhovor. Přátelé, pojďte dál, pojďte dál. Století Miroslava Zikmunda v knižní podobě, 400 stran, nebo 440 stran, to bude pěkně tlustá bychle. Čím to pro vás je ta knížka? Petře, byly chvilky a někdy dokonce dny a týdny, kdy jsem si říkal, dožiju se vůbec finále, budu ještě u toho, až ta knížka vyjde. A zároveň jsem šťastný, že už nebudu muset psát žádnou další knížku. Takže já vám děkuju za to, že jsme to takhle prostě profechtovali těma korekturama až do toho závěru, až že ta knížka vyjde na Vánoce. Léta, paně, 2017.